uprostřed paloučku ničeho. Nemůžeme najít cestu. Některé nás to nebaví, protože ačkoliv se to zdá být naprosto rovné, rovné to není, jsou tady samý hrby, špatně se v tom jde bez cesty. No ale nám to nevadí, tamhle vzadu asi už není vidět, určitě není vidět nám, tak to máš, on je takový solista. No, ale nám to nevadí, my to dáme, že ano. Tell me something to the camera. Any reaction? Adoptem a Tomáš je rád.